Takže, jak zní ta historka? Pragmatický, zdržanlivý, rafinovaný. Já čekám, milý můj, čekám, zde vytrvám do chvíle poslední. Legendárny parížský komisár na stope ďalšieho zločinu. Budu vám vyprávět, jak se všechno seběhlo. Neříkej mu, že byla zavražděna. Vaše povolání bych nechtěl mít. V koprodukčnom kriminálnom seriáli Nemám ráda fízly. Na to máte právo. Maigret. V pondelok až sobotu na poludnie na Jednotke.